Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind. Na pátém místě se nám umístila Jana Lancová s koníkem Jack. Já umím tež u nás. Pardon, omlouvám se, to nikdo neumí psát. Tím pádem se teda na pátém místě umístila Jana Kuncová, taky s koníkem teda stále Jack. Nova, kvůli mi toho mladého. To je To je páté. Místo, jo? Tak možná na první. To je místo vážně. To nemyslíte vážně. Snad není možné toto. To se píše normálně. To není pravda. Kolik vám dali? Vy to není možné toto. To nemůžete myslet vážně, holky, ale. No tak když tu jelo líp než tam tak. Down I read it out, hoping it would save me. Too many times, my love. He makes me feel like nobody.